také. Za jedničkou sem. Ken Whelan, Risk of Thunder, číslo 16. Uvidíme, zda nezopakuje chybu Dan Woodyho z loňského roku. Otočte se, všichni se otočte! Start! Je to tady. 109. Velká pardubická České pojišťovny byla odstartována a poměrně rychle. Ten začátek je hodně svižný. Nejlépe začíná Bělovoc s Janem Havlíčkem. Je tam také Lyrik, Celestáno úplně vzadu, Bělouš Epolet. Vzadu jsou také Angličané, Irish Stamp a Denistown Thriller. To je vlastně Ir, ale na špici teď Risk of Thunder. Risk of Thunder a s číslem 17 Debič s trojkou Bělovoc, dále Celestáno, malý vodní příkop, zatím v dospělu pokračuje všech 16 koní. Na posledních dvou místech Peruán a Epolet, takhle začínal Peruán i loni. Velký taxisův příkop, na to se těšíme rok co rok. Pouze jednou v celé sezóně se skáče velký taxis při Velké Pardubické. Risk of Thunder s Kenem Whelanem na prvním místě, dále Denistown Thriller a Bělovoc. Risk of Thunder skáče daleko, nepadá skoro nikdo, Lizing s Dušanem Andrésem. Jediný Lizing s Dušanem Andrésem končí na Velkém taxisu. Jirská lavice. Tu má Risk of Thunder zmáklou dokonale, za ním Denistown Thriller, oba dva Irové začali hodně ostře. Peruán a Epolet na posledních místech, mají čas. Ale náskok obou Irů je obrovský. Risk of Thunder a jockey Ken Whelan a za ním Denistown Thriller a Jiří Kameníček. Popkovický skok, vzpomínáte, co se tady stalo loni. Věřme, že se to nebude opakovat. Risk of Thunder první, Denistown Thriller druhý. Celestáno tam měl drobné problémy, ale jde přes, všichni jdou přes, i Peruán a podle všeho i Epolet. Tady je loňský vítěz Peruán se Zdenkem Matysíkem, s velikým odstupem za vedoucí dvojicí. Tady někde popletl Richard Dunwoody, vsedl Risk of Thunder kurz v loňském roce. Ale největší zádrhel tohoto irského koně byl na malých zahrádkách. Tam ten volný kůň bez jezdce, to je Lizing, který shodil Dušana Andrése na taxisu. Irish Stamp s dvojkou se posouvá dopředu. Je tam také Vronsky, Debič, Celestáno, Grebec, ale daleko vepředu Risk of Thunder a Denistown Thriller. Toto bude klíčový moment pro irské koně. Malé zahrádky a pak ještě velké. Tak co Risk of Thunder? Podívejte se, má problémy znovu. Málem se nestačil odrazit ke druhému skoku, ale Ken Whelan ho dokázal udržet. Zřejmě amatér André Boget z Asdele Chasserie skončil na malých zahrádkách, takže se dostal nejdál zatím ve Velké Pardubické. Už jsem říkal, že skončil čtyřikrát na taxisu, jednou na irské lavici, teď tedy na malých zahrádkách sedle Asdele Chasserie ve vedení se slušným náskokem irská dvojice Risk of Thunder a Denistown Thriller. Ale sedle druhého Ira je český jezdec Jiří Kameníček. Peruán se posouvá dopředu na takzvaném náměstí, skoro na třetí místo vedle Grebce a Celestána. Je tam také Debič, Vronsky, Bělovoc, britský Irish Stamp a Lyrik s Pavlem Složilem. Začíná se zpomalovat, podívejte se, jak Ken Whelan bere trochu zpět Risk of Thunder. Jako kdyby přepálili ten začátek, tam padá Celestáno a také Debič. Celestáno a Debič. Tak to je nečekané. Risk of Thunder a Denistown Thriller teď trochu zvolnili. Oni se jim uklidnili. Na třetím místě Peruán, čtvrtý Bělovoc, dále Grebec, Lyrik, Vronsky, Happy Star, Irish Stamp. Je tam také Barrow, St. Roger a Epolet. Grebec byl svým jezdcem Františkem Jasinským zadržen v průběhu dostihu před živým plotem na Oranici. Takže pokračuje se bez Grebce, bez Debiče, bez Celestána, bez Asdele Chasserie a bez Lizinka. Další živý plot, Risk of Thunder, Denistown Thriller a Peruán, vedoucí trojce. Jako poslední Epolet s Jurijem Feodosiadiem. Jestli budou točit na pravou ruku na Poplerův v skok, zavedení favorita číslo 1, Risk of Thunder s Kenem Whelanem. Denistown Thriller s Jiřím Kameníčkem na druhém místě.
To byl opravdu neskutečný příběh, jak Kameníček k vítězství přišel, kdyby se podařil triumf irského Denistown Thrillera. Jezdecká rošáda na poslední chvíli, ale zatím je za námi teprve polovina dostihu. Drop, neboli seskok, Risk of Thunder, Denistown Thriller. Už jsou tam také Lyric, Vronsky a Peruán. Zkušení, Matysík, Složil, Váňa. Bude to náročné pro Iry, hodí celý dostih. Naopak velice chytře si počíná nejzkušenější ze všech jezdců, ze všech zahraničních jezdců, Adrian Maguire v sedle Irish Tempa, zelenobílé pruhy, oranžová čapka, kamenná zeď, stále oba Irové, Risk of Thunder a Denistown Thriller. Ta skupinka se blíží na hadí příkop, možná zlomový bod, možná ale ne. Tak co se stane? Irové jsou skvělí skokani. Peruán jde třetí, Vronsky čtvrtý, Bělovod pátý. Tady Lyric s Irish Stampem. Irish Stamp má velice solidní finish. A Adrian Maguire vyhrál ve své krátké kariéře 850 dostihů. Risk of Thunder a Denistown Thriller na velké vodě. Tyto překážky Irům nedělají problémy. Peruán se posouvá dopředu, trochu tam zaškobrtl Irish Stamp. Tady skákala Happy Star. Ten odstup Irů je stále znatelný, ale není tak velký jako na začátku. Pozor, Bělovod s Janem Havíčkem zrychluje. Malý Taxis a Peruán jde přes Denistown Thrillera na druhé místo. Risk of Thunder první, Peruán druhý, Bělovod třetí. Peruán možná nečekaně brzy vepředu. V této době se ještě vozil za Marketplacem v loňském roce, ale pak přišel jeho zdrcující konec. Epolet podle všeho na posledním místě. Tak, největší zahraniční a největší český favorit na prvních dvou místech. Peruán a Risk of Thunder. Zdeněk Matysík, černožluté pruhy, Ken Whelan, modrý dres a bílé šerpy, suchý příkop. Třetí Bělovod, čtvrtý Vronsky, pátý Denistown Thriller, ten trochu odpadl. Pak je tam St. Roger s Peterem Gémem. St. Roger má také fantastický finish. Jak slyšíte, pardubické závodiště aplauduje při vyslovení dvou jmén, Risk of Thunder a Peruán. Všichni se těší na tento souboj, ale ještě je pár metrů do cíle. A slovy pár rozumějí ještě několik překážek, protože cíl se zdaleka ještě neblíží. Risk of Thunder a Peruán, živý plot u hangáru, bez potíží, stejně jako Bělovodsk a Vronsky, Denistown Thriller je pátý, pak je tam St. Roger, Irish Stamp se posouvá dopředu s Adrianem Maguirem, dále Lyric a Barrow. Že by chytal Risk of Thunder, ne snad druhý dek, ale další zrychlení. Výborně se drží Bělovodsk, je třetí, teď Risk of Thunder zrychluje. Vronsky je čtvrtý, St. Roger se posouvá na pátou pozici. Poslední těžká překážka kurzu Velké Pardubické, mezi tím byl zadržen Epolet, Risk of Thunder a Peruán. Havlův skok. Pak už bude rozhodovat fyzická kondice a síly v závěru. Všichni jdou přes, stejně jako Vronsky na čtvrtém místě s Josefem Váňou. Dobře vypadá Bělovodsk s Janem Havlíčkem na třetím místě. Risk of Thunder a Peruán. Bělovodsk je třetí. Čtvrtý Vronsky. Pátý Denistown Thriller. Routěná překážka, stále Risk of Thunder vodí dostih, teď nastupuje Zdeněk Matysík s Peruánem, Risk of Thunder a Peruán. Že by Peruán zopakoval loňské vítězství, vypadá velice dobře, Bělovodsk si kontroluje třetí místo. Můžeme se těšit na souboj Ken Whelan versus Zdeněk Matysík. Předposlední proutěná překážka, hlava, Risk of Thunder a Peruán odcházejí od zbytku pole, budou sami bojovat o vítězství, bude to Risk of Thunder nebo Peruán. Peruán jde dopředu. Bude cílová rovina. Ken Whelan a Zdeněk Matysík. Ken Whelan už pobízí svého koně bičíkem. Peruán skáče jako první poslední proutěnou překážku. Peruán a Risk of Thunder. Vypadá to, že Peruán zopakuje loňské vítězství. Zdeněk Matysík se ohlíží a je to jasné. Český chov poráží irského Risk of Thunder. Peruán je ve skvělé formě. Nevadilo mu bahno, nevadilo mu měko, nevadil mu déšť. Další vítězství Peruána, další vítězství Zdeňka Matysíka.
Risk of Thunder je poražen, ale je druhý. To je samozřejmě také pěkný úspěch. Třetí Bělovoc, čtvrtý Berou s Vlastimilem Špalkem. Konečně Vlastimil dokončil Velkou Pardubickou. Znovu na pátém místě Lyrik. Šestý Vronsky. Na sedmé pozici Happy Star, na osmé Dennis Town Thriller a na deváté projde cílem St. Roger. Těchto devět koní dokončilo letošní stý devátý ročník Velké Pardubické. Příprava v dvorcích u Bruntálu ve vysokohorském prostředí se realizačnímu týmu znovu vyplatila. Raduje se trenérka Lenka Horáková, jezdec Zdeněk Matysík a majitel doktor Václav Bruna. Připraven už je Pavel Fučík, má slovo.